Nejsložitější puzzle na světě se jmenuje Crypt, vyrábí ho firma Ravensburger, má 654 dílků a vypadá takto. Na druhé straně největší puzzle na světě má 32 000 dílků, měří 544 na 192 cm a váží 17 kg. A vypadá takto. Giant Pez dispenser. Want one? Please. Stop playing with my bust! Good night, everybody. I found prints! No, no, no. Fingerprints. I don't think so. There you go. That's our solar system. You forgot Uranus. Good night, everybody. Severní Amerika, ostrov svatý Martin, pláž Maho. Na první pohled nic zvláštního, do té doby, než se podíváme o něco dál. Tato pláž se totiž nachází těsně před začátkem runway mezinárodního letiště princezny Giuliani. Právě díky tomu mohou vznikat videa, jako je například toto. V souvislosti s tímto videem bych vám chtěl sdělit, že mě dost chytl Flight Simulator X, takže pokud byste mě chtěli nějaké gameplay video, napište do komentářů pod toto video. Na závěr této nedělní chvilky tu máme nejlepšího trenéra na světě. Rozejmej to! Kurva, co ty jsi? Pojď! Kurva, co to děláš? Proč tam stojíš jako píša? Pese! Pese do prdele! Andy, dělej! Je doní kurňa, to hodíš dopředu dozadu, ona je kožená, strpřední tu prděla letí.